Za vodou, tak se jmenoval festival amatérského divadla, který se v pátek 15. a v sobotu 16. června konal v Kralupech nad Vltavou. Akci s podtitulem První divadelní pokus uspořádal za finanční podpory města Kralupy divadelní soubor Scéna spolu s kulturním a společenským střediskem Vltava. Festival se konal na několika místech, v kulturním domě, na jeho zahradě a v hudebním baru Ponorka. V pátek večer byl divadelní maraton krátce a netradičně zahájen. Načež vystoupil soubor z Hradce Králové, nynější Medvídci, se svou hrou. Představení se velmi líbilo. Není divu, vždyť tento soubor letos postoupil i na přehlídku amatérského divadla Jiráskův Hronov. Od 10 hodin hrála pro hudební labužníky v baru Ponorka skupina Jablkoň. Sobotní ráno bylo dětem. V 10 hodin vystoupil na zahradě kulturního domu divadelní soubor Kejklíř s pohádkovým vyprávěním pro děti i dospělé a po celý zbytek dopoledne se zde konal dětský jarmark. Zde byly přichystány různé stánky a soutěže, kde děti mohly vyhrát perníčky, koláčky a jiné dobrůdky, spoustu plyšáků či vstupenky na odpolední představení. Následovala loutková pohádka divadelního souboru Rolnička a po ní bylo připraveno vystoupení divadelního souboru Hugo Prostějov s jazykovědnou pohádkou Zim Kořenovi. Tím byl odstartován odpolední maraton divadelních představení. Nejprve to byly dva krátké komorní výstupy. Divadelní soubor Jesličky z Hradce Králové měl připraveny tři kratičké bajky Pavla Trauba nazvané Zub za oko. A kralupský divadelní soubor Scéna poprvé vystoupil s krátkou jednoaktovkou s názvem Dlouhá procházka už na pořád. Poté bylo v Ponorce přichystáno psychologicky laděné představení jednoho herce Michala Výška z Velvar s názvem Jak zabít soka. Na to vystoupil divadelní soubor Slaný s hrou Oskarky a závěrem večera bylo historické představení divadelního souboru Bystřice u Benešova Kauza Rudolf. Festival byl zakončen v sobotu večer koncertem a veselicí v hudebním baru Ponorka. Proč nesl festival podtitul Divadelní pokus? Organizátorů se opravdu jednalo o pokus. Zda má v Kralupech smysl podobnou akci pořádat. Velký zájem publika a úspěch, s jakým se festival setkal, však svědčí o tom, že divadelní pokus za vodou rozhodně nebyl pořádán zbytečně. Můžeme se tedy těšit na příští rok.